start. A jdem na to. 15, pane. 100 levá, 1 váže, brzda levá, 5 kostky klovože. Stolevá, 1 váže, brzda levá, 5 kostky klouže. Táhni za rum, teď, a plyn. Plyn, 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 plyn. 50 pravá, 5 klouže, klid. A stolevá, 3 nahoře, delší drž. Pak je 150. Pravá 2. Váže levá 4, až uvidíš svodidla delší. Levá 4, pojď. Ale levá 4, svodidla delší. Do pravé 3, bordel povolí. 2 delší, pravá 3, bordel povolí. 2 delší a pojď. 150. Levá 2, full. Pak je 100. Levá 2, full, za ní je 100. A pak bude pravá 2, 3, 4, zavři. Ta dvojka je taková delší, pak 3 a v lese 4 zavři. A do levé 5 delší. Sto, pravá. Váže levá 1. Váže pravá 2, půl delší, 200. Tady všecko full. To je jednička? Jo, to jsou jedničky. A váže pravá 2, delší, full, 200, pojď. Pojď, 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 200 pravá 2 a za ní je 100 brzda, retarder zleva, dá se ještě, retarder ještě dost daleko. 50, levá 2, 150 nahoru a pak je levá 1, svodidla utáhne 2, levá 1, svodidla utáhne 2, 80. A pak bude pravá 1, dlouhá, dlouhá moc. Pravá 1, dlouhá, dlouhá moc. A 100, horizont středem, váže levá 1. Horizont středem, váže levá 1, 200. A horizont levá 1 a za ní je 50, brzda, brzda, retarder, doleva, cedulky vidíš. U cedulek. 100 pravá. Pravá 1. Tak si jdem do tramtárie. A pak je 100, pravá 2, u značky. A bude pak pravá 2, za ní 200, brzda, brzda, retarder, zabalík doprava pomalý. A 100 levá 3 na šoto. A 100 brána. Pravá trojka šoto a 100 balík, levá 2 za něj. Co na to říkáš? Au. 50 levá, 2, 3 balík a 80 pravá, 4 za balík vyšli. Pojď pěkně. Plyn a naplno, jímku. A váže levá 200. Dobrý. Levá 200, pravá 2 zavři. Hned do levé 2 obruvník, do pravé 4, do levé 2 ven, 200, horizont plot, za ním je 100 horizont stromky a pak je 80, brzda, brzda, pravá 5 na brány. A 100, pravá 2. Váže horizont středem do pravé 2 delší. Váže horizont středem do brzda, pravá 1, do levé 5. Pravá 1, brzda, do levé 5. Odboč, do pravé 5 zavři. Do levé 7300. To je bordela. A levá 2 dole, váže pravá 2 vlhko. Podrž mi tam tu nohu. Drž, pak je 200. Drž naplno. Pět a naplno, pojď. A levá 2 dole půl, vidíš? Váže pravá, váže levá 1 a 50 levá, pojď. Pojď, všecko tady ještě drž. No. A 50 levá 2 značky a bude 50 brzda, odboč pravá 7, 6, 7. Pičo. Dobrý, pěkné. Váže pravá 3 delší.
50, levá 7. Do pravé 2 dlouhé. Najeď pravou 3, pravá 2 dlouhá, najeď pravou 3. A 250 do cíle. Dej to tam a pojď, pojď plín. Tak. A cíl, levá 3. Tak co, zasloužím pochvalu? Jo, dobrý. Marťa se bavil. Do toho družstva jsem myslel, že už se nevejdem, vole. Pičo, to byl dobrý kopanec na prdel. Ale kurva, dobrý. Lasko.